že ve chlebě to není nic podezřelého. Ale žádný doposud známý kopytnatec nenosí na jedné noze ponožku. Ponožku nenosí kopytnatec. No, tak to řekni, no. Je to podezřelý, kolikrát to budu opakovat. Předvedeme ho k výslechu. Drazí asistenti, musíme si zrekapitulovat fakta. No a taky už tady máme spoustu stop a důkazů, takže si je musíme označit. Tak. Předmět doličný číslo 1, slepice.